Tak já bych chtěl poděkovat Maru Notovi za nominaci. Když nejsem příliš přítelem těchto akcí, tak jsem se rozhodl na to přistoupit, ale trošku jinak. Chtěl bych nominovat všechny skauty, možná spíš v roverském věku, kteří jsou schopni kolem sebe se podívat, pohybovat se v přírodě a najít něco zajímavého než těch kbelích s vodou. Já jsem se v té přírodě pohyboval a na okraji jízerek jsem našel vodopád. Myslím si, že je to lepší varianta než kbelích s vodou. A každý, kdo se chce stát alespoň chvíli součástí přírody, ať to zkusí. Tak pojďme na to. Slavičím značí vždy odvážný čin!